Tak jenom pro nově příchozí hodně rychle shrnu. Teď probíráme soustřel, který se provádí targetováním. Targetuje se proto, nebo ten soustřel se provádí proto, abyste nepříteli co nejrychleji vyřadili kanon. Jo, to je jenom Super. hodně, hodně ve zkratce. Tak jakým stylem provádíte, nebo samozřejmě velitel by to měl mít v ruce, který tank si vybere. Gejzu, když tak hevíčko. Jasné, jasné. Nepřítel by, teda velitel by to měl mít v ruce, ale když ten velitel zemře, vy si vybíráte tank, tak v podstatě existují dvě nějaké základní pravidla, jak ten tank vybrat, po kterém půjdete. Jak jsem řekl, nejdůležitější je to, ten tank dostat dolů. Jo? User joined the Takže channel. a ten účel toho, proč ho dostat dolů, je ten, abyste mu vyřadili ten kanon. Takže pokud máte dva stejné tanky, úplně stejné tanky a každý má jiný kanon, tak půjdete po tom tanku, který má lepší kanon. Jo, to znamená, dejme tomu E100 se 127, nebo kolik to je, a se 152, tak prostě sundáte tu E100 s tou 152, s tím kanonem. Protože je pro vás větší nebezpečí a zabere vám to v podstatě stejné úsilí ten tank zabít. Takže vždycky prostě vybírat tu větší potenciální hrozbu. Pokud teď do toho vstupuje ten druhý argument, ten tank, který byste si měli vybrat, není mnohem jakoby nemá větší výdrž nebo nemá lepší pancíř než ten tank předtím. Dejme tomu, stojí proti sobě dva stejné tanky. Ten, který má lepší kanon, má full životy, ten, který má horší kanon, je na tři rány. Tak si v tom případě vyberete prostě ten tank. I když má horší kanon, tak si vyberete ten tank, který sundáte na tři rány. Tady, když se kouknete na ty týmy, nejdřív ten tým jedna, kde jsem já, tak v podstatě určitě první cíl, který zabít, by byla tady 57. Jak jsem říkal, nebezpečný kanon, slabý pancíř, jo, v podstatě skoro nic nedingne, všechno půjde do ní, rychle spadne dolů. Potom další tank, kdybych si měl vybrat, tak určitě bych šel do toho Conquerora. Protože pancíř v podstatě vůbec žádný a kanon si vyrovná těm desítkovým u ostatních tanků. Třetí tank, který bych šel, tak to bych si vybral buď mezi IS-7 nebo E100. Tam už v podstatě potom záleží spíš na tom, jak jsou ty tanky natočené, v jaké jsou pozici a tak dále, jo. Protože oba dva můžou dělat problémy. Když bych se podíval vpravo, tak asi první tank, do kterého bych šel, to je hodně podobné. No, určitě bych nešel do té veky 4-5, ani do té veky 7-2, protože kanon má horší než ta estovka, prostřelí ze předu, je to stejný problém. No, skoro stejný problém. Takže zase bych si vybíral mezi estovkou nebo IS-7. Možná bych pro začátek vybral tu estovku, tam mi přijde přeci jenom o něco nebezpečnější. Takže tohle to k tomu, jak ten tank vybrat. A teď se pustíme teda do té druhé části, to je to krytí. V podstatě taková obrana proti tomu soustřelu, protože každý lepší nepřátelský tým ten soustřel bude praktikovat na vás. Jo? Prostě určitě jste si toho všimli, že všichni se snaží sebe víc střílet do tanku, které mají ubránu. Krytí těch tanků má v podstatě za cíl ten tank zasažený tím výběrem toho nepřítele udržet co nejdýl naživu. Hodně často se stává, že dokonce i pokud se postavíte před spojence nebo před kámoše, který má třeba 250 životů, jo, a postavíte se tam normálně zdrzá klidně bokem, jo, že mu ukážete celý bok, tak prostě ten nepřítel minimálně pár sekund bude trvat, než do vás vystřelí. Protože těch pár sekund bude věnovat tomu, že se bude snažit zamířit toho vašeho kámoše, co je vzadu. Dělají to tak opravdu všichni, jo, a prostě bude čekat tu chvilku, jestli prostě ten co je vzadu, nepočká, teda neudělá chybu a nevystrčí něco, co by mohl dostat. Takže opravdu to krytí nepodceňujte, snažte se to využívat. Prostě ti nepřátelé se budou snažit dorazit ty tanky, které mají ubrané životy. To krytí v podstatě by se o to měl postarat ten tank, který je jakoby vzadu, nebo který není poškozený, jo? Protože tank, který už má v ten okamžik tu damage, jo? Může tam mít rozbité modely, můžou mu shazovat pásy,
tak ten už nemá čas na to si tam ještě hledat někoho, za kým se skryje. Jo. Pokud to uvidíte, tak normálně, pokud jste vy jako plný tank, nebo tank, který má hodně životu, tak se rozjeďte a přikryjte ho. Je to hlavně na vás, abyste ho neblokli a abyste ho přikryli. Samozřejmě, když pokud jste ten, který dostává tu čočku a někdo vás přikryje, tak buďte vděční a schovejte se, nezůstaňte tam stát. Jo. Včera se nám to stálo, já jsem tam někoho přikryl. Dotyčně si myslel, že je v pohodě, tak tam zůstal stát. Já jsem samozřejmě za po chvíli začal dostávat čočku od nepřítele, tak jsem mohnul. Bohužel ten hráč tam pořád stál, jak jsem ho přikryl a za chviličku chcípnul. Jo, takže pokud vás někdo přikryje, tak se prostě pakujte pryč, pakujte se dozadu a nevyjíždějte. Protože budete v ten okamžik, jak vyjedete, tak prostě budete primárním cílem pro toho nepřítele. Chcem sa spýtať, že strieľame normálnu muníciu, hej, žiadne hečka. Jasné, normál. Ok. Tak ideme... Tak ja myslím, že to hlavní jsem řekl. Takže teďkom já bych to asi normálně hodil na to pole a budete se tam nějak mezi sebou mlít. Já se na to budu koukat a... Že to přehodíme tak. Já když tak nebudu ve hře, nebo mě se střílíte hned ze začátku, ať se můžu dívat na vás. A chceš tam, Bargam, chceš tam aj to krytě? Jo, všechno. V podstatě to, co jsem vám, bohužel nemáme čas na to, abychom to probírali tak dopodrobna no. Jako... Tak mi hoď tu estovku na svět, lebo já se nemám s kým jiným kryť. Baj, keď VKčko se dá celkom. Já to chci nějak prostě, že jo, já nechci vytvářet nějak týmy, abyste se tam nějak kryli. Já to prostě rozházím. Já to rozházím tak, jak jo, promiň, mi to přijde pod rukou. Jo, promiň, že tě přerušuju, ale přišel jsem trošku později, tak jestli bys mi tam poslal pozvánku. Jo. Chemik, budeme se kryť, hej. Čo máš, že kilo? Dobre. Hej, hej. Pamätáš si to ešte z 1CZPDčka, hej? Jasné. No, dobré. Andrew, jak seš ve hře? EU1 jsem. Jo, jasně, ale Nick? Andrew. Ano, 6R3 2TV. Podle TSK. Jo, dobré. Už to tam. Má Nick na zapamatování. No, já bych měl se hodit desítku, co? Většinou se chodí jednotka. Ne, já jsem chtěl, že mě zabijete, že se budu koukat a když tak říkat, co kdo... Hej. Vem si desítku, ať více platíš. Takže opravdu se neplatí, ale za munici, jo. Nejlepší by ti bylo také VKčko, alebo ak máš tu heavinu. Můžeš mi to ještě prostě neposlat, já jsem omylem z toho vypad. Ne, dobrý battle. No, vyber si tank a dej battle, to ti hodí zpátky do toho interfejsu, té tréninkovky. Jo, dobrý, já jsem nikdy nebyl, ne, vybí co chce, dík. Ty si na vyberáš. Já se to snažím, aby to bylo vyrovnané. Tak, myslím, že dobrý. Tak jo, takže já to jenom rychle přejedu. Targetovat, soustředit se na cíle a kryt ty tanky. Jo, já když tak budu, pokusím se sledovat, jaké chybičky se tam dělají a budu vám to říkat. Pojedem rovnou a pobijem se tady prostě na tom poli, jo. Nikdo se neschovávejte tam někde prostě za těma barákama, prosím. Všichni, když tak veďte na to pole. Když tak na sebe počkejte, ať tam nevystřílíte jestrojku, která tam přijde jako první. Tak to nějak... bude velit v jednotky. Škoda nábojů. škoda zásobníků. Jo, je možné, že escaper tu není. On mi vlastně psal, že si jde nabít dýmku. Já když tak nebudu střílet, kdyby tu nebyl. Já jsem tady, nebojte. Skvěl to je. Goodbye.
Už by tam měl svítit target, jo, od našeho týmu. Nesvítí. To. Už teď tam svítí tři. Berte si jeden. Momentálně tu veku, jo, má prostě nejméně životu, byť jen má nejslabší kanon, tak v podstatě nabírá. To by větě pokryl. Už si targetujte si to. Přikryjte toho Wrighta. Najslabší cíl sa hovoril chlapi, nestriajte do tých 10 myčík, keď nepribijete. Pokud vidíte, jo, že ten nejslabší tank jel dozadu a prostě nevystřelíte na něho, tak si vyberte nový cíl. No jasně. Pořád máte 5 kanónů, jo, prostě pokud to nasolíte všichni do té E-stovky, dejme tomu, která třeba není zrovna natočená, tak ji uberete 2000 životů, jo. Takže jasně, vyplatí se prostě počkat třeba pár sekund, jestli se neukáže ten cíl, který má nejmíň, ale pokud ne, tak si vyberte nový. Uhluj se, Jestre, 100 kilov. Takhle tam nic. On připravej to, připravej to. Až je i ty jeska tam je to. Andrew, na to se jako my. Andrew, na to se jako my, já nevíš, že je takhle blbě. Kolikrát jsem o motor vlájí. Teda se skry... Já ale co dneskoho ti zamrtvoli, to je sprostost. Máte byť na rovnom poli a nie za mŕtvolami. U nás není ani jeden za mŕtvolou. No oni sú za nie. No. A co preto, majú, preto majú výhodu. My sme celý čas na dostrel. Skryte oni, sa! Oni ani nevyšli. No veš, skryte sa naši. No maj sa skryte za tie mŕtvoly a uvidím potom. EQO, stan vpredu, EQO. Ty to zabijou, ještě to tečeš. Hybej, hybej. Jdu po estovke, pozor. Jo, to nemáš prostě do čeho střílet, keď jsi schovatý za to, to je sprostost. Jo, no. Ale to je to krytí taky, takhle neber. No to je to krytí, no, ale... Ale tak řekl se na volném prostranství a ne, že se můžeme zvládnout. Vždyť jsme, ale to vzniklo až bojem, že jo, ty mrtvolou. A tak to můžeme být, ani zabijete mě. Začnu střílet goldy. Dobrý, počkejte chvilku, přestaňte střílet, vyjeďte tam doprostřed nějak k sobě. Takhle se tu můžete střílet 10 minut. No teď už to ani tak v pohodě. Jo, jenom teď, když tak tým, který je proti mě, to znamená E-stovka i E-sedma, koho byste teď stříleli jako první, nebo koho byste si vybrali jako cíl? No, EQO. Jo, určitě, no. A v tom druhém týmu tam to je snad jasné. No, z Dendu. No, je označený. Dobrý, tak se když tak nějak rozstřelte. Z Dendu. Ekilo by se měl dokonce schovat, když má 165 HP, místo vyjíždění. Dostav by měl už schovat dávno. Ale tak dobré, ale musíme se skoro dohodnout, že nemůžeme se za mrtvolím schovat, že normálně střídáme a schováme se mezi sebou.
Ne, ty čo sú teďkom už... trošičku, to bola, som to možná trochu nedomyslel, teďkom trošku vezmem inou mapu, trošku iný scénář. Pýmal to. Už nebudu, budu musieť ísť do práce. Koniec. Tak som tady, hoši. Hoši, targetujte si to, jo, nezapomínejte na to. My jsme neměli co targetovat. Já vím, byl tam no. Jeden cíl, ale tu nejde ani o to... nejde o to prostě, jasně, jde o ten princip, jo. My jsme zatargetovali prvé jako to VKčko, hej, to išlo dole. Lol. Potom jsem targetoval Conquerora, všetci na VKčko, které bylo zakryté Ekilom. Tak jako, víš... Jako bylo nás tam moc a byl tam bordel, nevěděl jsem, co se přesně označilo. No. Tak by mal být povelený jeden, který vě, čo se má střílet. Tam, potom tam nějakou chvíli dokážeme pořád dva targety, vždycky různý. Hele, pánové, já končím, děkuju za trénink, já budu muset jít do práce. Taky díky. Čau. Každopádně, pokládám, že u nás se vůbec neřekl velitel, kdo to bude označovat. Přesně. Já jsem právě nechtěl ani tak dávat velitele, mě jde hlavně o to, abyste se to naučili, protože jakmile se to... Počkej, TPčko musel jít, jo? Jakmile se to naučíte sami, tak potom s tím velitelem to bude úplně hračka. Jasné, ale tak já jsem si myslel, že máme krytých z času živě a dnes schovávat to za těch mrtvých. A to už je jako jedno. Tak jasné, tak keby to jen tak nevím, jako by si mě zabijal, ale to je jedno. Dať nějakou jinou mapu, má jenom KS prostost. Hej, daj pro chorovku. No jasné. Ale tam zase se budete za barákama, mám trošičku jinak jiný scénář. Hintor. Čo je taká rovina ještě? Ne, dobrý, ne, já to mám vymyšlené. User in your channel, time down. Rozhodně bych dal jeden tank všech tebe. Já, že nemáme potom Conquerorový střed, keď išiel tak na bok. No to hej, lebo nám už mohol střed do boku, preto som ho označil a išli sme ho dať dole. No tak já jsem nabil a vystřelil jsem zásobník, no. No jasné, mudro. Že sa treba zbaviť najväčšieho ohrozenia, preca. No. Tak hej, ale ja som myslel, že to iba pozoruje. Som si nemyslel. No, ale strihla, však si videl. Tak to som si už nevšiml. No, dobrož. Nevieme, si to bude dám zrovnaný. Ne. Počkaj, ja si tu pletu. Si mi je tam přijeli třeba. Poďka, no, to je dobré už. 5 a 6, ale ani tam je divinu. To je pohodně. Tak máme v jednom týmu 7 lidí, jo, takže já vám to řeknu. Když tady vždycky první 4 a potom 3, jo, v každém týmu. Jo, jako takže taky... z mého týmu, to znamená první 4, to znamená od Chemic Mastera po Escapera, vy se postavíte někde semka. Jo, já bych chtěl udělat prostě takový čtverec, že prostě každá hra na toho střelce bude, toho čtverce bude jiný tým. Že ty týmy budou prostě tak jakoby naproti sobě. Asi lepší, než abych vám to říkal, tak prostě se tak nějak postavte. Jo, to znamená prostě vždycky ty týmy po čtyřech, aby byly jakoby hlopříčně proti sobě. A hned spálíme, jako přijdeme na polečině. Naše první čtyřky mají nějaký rok? Ne, postavte. Věž se třeba tady u naší báze doleva, potom tři hráči, to znamená Kaďa, X-Duch, Subkin u naší báze, to znamená u mojí, tam někde kde střílím. Nejsi vidět ještě. Posunem se více doleva. Dobře stojíš, počkej, stoj, Gejzo. Ty BKčka i S3ka je... No čak, schovaj si, chápeš ako to myslím? Normálne sa posuň ku mne, aby si ponad môj predok mohol strieľať. Aha. Ako sme sa to učili. Jasne. A budeš mať spodok skrytý tak či tak. No ja si myslím, že mi spodok vidno. Ale po mne už tri je srbička. Kaďo X-Duch Šupkin. Buďte tady, kde sem ja. Cílejte uši, kurva. Ale jo tak, aha, nemám už. Jester, postav sa tak, ako stojí Gejza. Len vedľa Gejzu, ja nie myslel, vedľa mňa. Ja myslel, že to už je to normálne jedem. Ja do kozo štvorec. Nie je kozo štvorec. A IS-7 môže kryť predok, teda môj bok. To bude dobrý nápad.
My musíme zničit, hej? Mně jde o to, že tohle jsou vaše výchozí pozice, jo? Já bych ani tak nechtěl, abyste stáli a stříleli, ale abyste se pohybovali mezi sebou i. Ale jinak už stojí ty čtyři. Jo, takže ne? Tady ty tři, i Kaďa, Xdus, Šupkin. Když se musíme dát jinak, čím budeme bokom stát? No a vy se nějak natočíte, podle toho, jak bude palba. Teď to je tady u mě. Gaos, kdo jinej, kdo to ještě. Tak to pojďte vedle mě, ako si bol gejzer? Pojďte semka. Já se tam tak sem. Já. A my jedeme místo nich tam na tu pozici. Jo, a vy jedete tam, vy čtyři. To znamená Wright, Andrews, Denda a Lissizi. Ty jsi do mě střelil. Jo, no. Já myslím, že už jedem, že tam máme střelíme. Že se ti první dingnul, jsem si říkal, no tak dobrý. Dobré, dobrý. Dobrý. Počkej ještě. Wright, Dendo a Andrew jo, jete za T57. Myslím, že by mě to celkem rychle rozstříleli. Lendo? Lendo, pojď. Já tomu VKčku tak dost spodku vystřelit, to je nádhera. Mm. A teraz do boku. Nemusíte stát na místě, jo, klidně se nějak flankujte. Jo, jo, my jsme ináč bohatý vpravo to, čo je. To se jako, to se nedá. No, musíš se krejt, chytře. Tak čakaj, čakaj, čakaj. No počkej, tak to se postavíme úplně jinak z ty jestelky. Všichni začnou pořád se uvat, hele. No dobré, stoj takto, stojte takto. To má nějaká jasná. A však, poši, to je, co vymyšlíte zase? Spojenec se utopil. Pusťte mě mezi sebe! To znamená, my jdeme do tady těchto tanků, IS-7 tady nahoře do toho VKčka takhle. No, takže každý jde do koho chce. Přesně, a já označuji... Mě jde o to, abyste se nějak kryli, abyste se domluvili mezi sebou, do koho se bude střílet, protože každý můžete střílet na kohokoliv. Ta lavá strana, keď si všimněte, je oslabená, hej, chlapi. No, tak na prutu dávu asi, čo? Takže střílíme ty IS-ka. Takže klidně se teďkom domluvte, máte můžeme? 10 sekund, do koho budete střílet a za 10 sekund, jo, a vám potom řeknu 3, 2, 1. Tak 3, 2, 1, teď. Ty kokos. Na posledního nevidím, otáčím na S-tovky. Gazo, stojíš po. User in your channel, time down. Gazo, user entered your channel. To, Gaosu toho nemůžem tak. Už jsem tu. Když tak zabijte Gaosu, no, můžem se S-tovkama. Čekajte. Už si hráte? Hej. No, S-tovku, tu je to má nejmín. Duchu, když zabijte tu je 7 nalevo. Ale Gazo, hýbej se. Přikryjte Gazo. Ale já jsem... Poď, mě to spadlo. Ježiš. Ďal, keď mi to spadlo, tak ako sa mám hýbať? Ty mali počkať na mňa. Super. Tak som si chcel pekne na toho ducha vystreliť. Hoši, nemusíte stát, jo? Jinak z mého týmu targetuje jenom escaper, jo, nezapomínejte na to. Mhm. Jo, tady to není o tom to vyhrát, nebo se schovávat za mrtvolama, nebo tak, ale hlavně to targetovat. Je se počká nás právě výží jako zara. A mě to muselo vyspadnout. Berte na tu 57 naprvu, či to nevidíte. Pěkně. Pojď dopředu, chemiku. Dál targetujte pořád. Pořád tam potřebuje být zaměřovač na někoho. Jestli můžete tak ještě pomalučku objíždět toho Gaosa tam, že je spíš k němu. Nemusíte stát na tadyto místě pořád. Na celou 3 ze 2 úhlu.
Zdendo, teď jsem měl vedle sebe Wrighta, který měl pár životů, tak si mohl přijet a přikrýt ho. To, co se označuje střelami, něco, že vidíš. No, když vidíš, tak střílej. Co, označujte to escape route aspoň. Ještě. Ale na to ještě se tak, abyste měli za sebou ty vraky. Pši. O, vzhledem k tomu, že ten Gaos má tenhle tak jako... A to nic přijet nemůže na Gaosa, kvůli to. To byla chyba, ten Gaos má víc dolů. To tam je Gaos, hýbej se. Gaussi, proč tam stojíš ty vole furt za kempem? Jeden tank. Už jedu. Pozdě, už jel, už jsi tam měl dávno být. No tady na, u mého týmu vás držel v podstatě Escaper, ten tam pořád držel ty targety. Když tak zkuste všichni nějak, jo, escape tým, když tak dej prostor. Já nebudu targetovat teďka. Já budu střílet teďka na to, co oni targetujou. Mějte to půzdu si pro úle, hned jsem tu. Další za 4 minuty klanovka. Malé trénink, nejezdí se klanovky. To, presně, to je zo včera, nechají to tak. Zenda odchází. Fakt, hej, nejdeme klanovku kvůli tréninku. Nejdeme, jasně. Měli jsme tréninky, prostě klanovka měla být včera, jenže jsme se nedostali, tak to automaticky hodilo na dnešek, jenže to my nemůžem. Puštěně. Čekaj, Zdendo bude chtít zpátky ten invite? Ne, jako já jsem pochopil, že Zdenda odešel, že už musí končit. Jo no. Si pomenil, hej, tie týmy. Jo. A ta je strojka, to mám... okej. Okay. Máme dvě osmičky a je jednoho na... míň u nás. No. Asi desítku vem. Je. To se dá i pokrývat, ten tank? Vole, ten neprůstřelný tank, co 13. Můžeme jít normálně, hej, na popliku. Pojedeme, počkej, až se mi to načte. Každopádně, jak je minimapka, tak doleva. Tam někde těma horama. 1-2, ne? Takže mi doprava. 1-2, no. User left your channel. Okej, hoši, já teď nebudu targetovat, takže... nechám to na vás. Co tam? Průstřílej podle vás. Report za spam. A rovno se máme hasit mezi sebou, hej, nemáme čekat. Jo, nějak... asi tam dole počkáme chvilku. Půl minuty a potom se rozjedeme, jo, ať... protože tam se druhé straně se trošku už vyjíždí nahoru. A hned můžeme střídat, jo? Ne? Nebo pojedeme rovnou, jo, pojedeme rovnou... střetneme se někde prostě vlevo. Jestli jeden tým bude někde dřív, tak to jedno. Samozřejmě se můžete jít zakempit, jo, prostě jeďte to, jak kdyby to byly CVčka. A hned jich můžeme zabít, ok? Jo, hned se střílí. Myslím, jak to jste zabili, vole. Myslím, nechce tam hore kopcom trepat. Duch nahil, ne? No potom tam za náma vyjedeš, když tak už jít spodem. Tam musíme být jako první. Tuto, hej, pozor, tu bude největší battle. Jasné, no nemůžeme si ji nechat spotkat. A jen sedmičky nemám rád s týmto tankom, fakt. To je nejhorší proti Akilu. Keď nejsem na zlatých, no. No, já jsem bol minulou hru. Máš průbojnost? Čak to má okolo 200 len. 230. Aha. Čus. Čau. Ale mám nabité Ečko. Bača tu není. Nevadí.
Ale vím, s tou jestrojkou z souvní, pojedeš s Vrajtem. Subtine. Pojedeš s Vrajtem. Se Vrajta. User left your channel. Já to neprostřelím, ale... Duchu. Pojď za náma tady. Mně se to seklo. Škoda, že jsem ti dal amory. Chemik, pome. No, nemůžu se opravit, tak jestli bych to byl hodnej. Dobrý. To nesklopím ten kanon tam ani. Už nejme přijet trošku, mi dostane různou čičku. Ustřela Goldy, ustřela Goldy. Pozvíte, pošlete pozvánku na ten. Treba zautočit to na dálku, se STL-ko nedá prestřelit. Pozvem, až dojedem running. Je tam tři dole, hoši, ne? Chlapci, chlapci, aspoň so zlatými by si to mohli vedieť. No ináč to. Panči. Že to je ovaj zlat. Cing. Či zlato nevystrieľa. Už hej. Výborný rp. Co? Tam. Okay. Chodí u ryšok. Hore dol, to som je rp. Ten čo máme? To dám dát. To dáme na dverany, hýbaj. Hej. Poďme, poďme. Držím ti ho predkon, držím ti ho predkon. Jasné, veď, ajdem už. Ešte 10 sekúnd. Ja mier dá aspoň na ne. Ja viem, nebojím. Ja som chcel, aby si vystrelil do... Oh. Musíme sa... Jedu prvý, ale aj vysko. Jester, skús tu 113. Hay que operar un rato. To si na 2 kilo tady vymysleli. Už tam je jedno na ráno. Proč? 2 na 2 jste byli. 4 sekundy. Proč je plné už jedno druhé? Schovaj se. Hej, hej. Berem tu 15-16, alebo ty ho zober, to je... Tu menej vľavo. Bližšie ku mne, inak to nepokryje. Hej, hej, hej. Uhni, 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 uhni. Čie, vole. No to je, ide sedmička, to neznášam. Tu išiel tak. Berme ich. Zabiť hen tu, ja zabijem, ja trafím tú druhú. Cink. Dobrá. Bože. Ja to tak zbožňujem. Vybehni. Nemôžem, som na pások stále. Sekunda dobijám, dám ju na pási. Andrew, proč nedostřelíš, nezabíš nejdřív, co má 22%? No ja ho furt dingal. No, lebo ja to viem hráč. A máš hitzóny? A pomeň stále.
To je sranda. Ale no s Goldami, tak to sa ti hrá. Zabi ho. Ale toto neznášam. Robíš si srandu? A ja? Krima, Krima. Zacíl som. Ale hečko prejde. Same goldy, nič iné do mňa nešlo. My došli normálni. Jo, jo. Hečko. Čo? To bolo do väžu. Nabí normál. Serem na to. To je šupák. Ty si šupák. On je šupák. Ale ja rýšle si cúvam. To pochybujem. Couvej, když tak si vycouvej dozadu, najď si zadkem na tú skalu a budeš umieť akoby z vrchu a toho to ja som si poškodil dielo, hej. No a nic si mu neobral. Ti vrajím, že to zle hráš. To je prosto, že som si poškodil dielo. Však si nahluj väžu. Väžu si nahluj, debil. Ale ticho. Kamo. Ty si máš šťastie. A kde ho mám trafiť? Do väže ťažko. Ty si... Mimo. A kde to mám hečkom prejsť, ty chujus? Bože, no, krít. Na to sa. Dobre. No teraz to už musí prejsť. A cúvaj. Cúvaj. Stíham pukance spraviť. Střílej mu Andrew na kolo přední. Keby mohol, to je... No teraz, teraz. Bum. A naraz. Na přední kolo. A ho prostředíš vždycky. Nebo navěž. Bam. Dobrá. Ale to som si ako mohol poškodiť svoje dielo, to je úplne sprostné. Lebo on mal dielo hneď v tebe, vieš, v tvojom diele. To je chujovina. To si za 550. Aj dielo som si poškodil. A toto bola drahá bitka. Mhm, 40 tisíc. Cože vraj má 0 demit. Vraj. No, presne. Ha, tam... 5 tisíc. Ja mám potenciál na 11 tisíc. Hej. Ja ty mám... 8. No. Ale išli sme. Ako išli. Dela. My sme tu rozstriehali tam 3 tanky. Ja som zabil 5. Hej, ale daj Gezu so mnou, to sa nehrá. Bergohám, pošli pozvánku. Už vedia, že sme dobrý spolu. Komu? Sme stovkami. No. Ja aj 23 tisíc. Ja 40. Ja už mám 80 tisíc, ja musím začať. Máš to tam. Ja 62. No, musíme dať Teamwalk. Ja 3,5 milióna. Chemik, zajtra musíme dať... Čo? Teamwalku musíme dať, aby som mal aspoň zase 200 tisíc. Dobroš. Nie, Malzo, to si robíš srandu. Oh, escaper, dobre. A tak to sa dá ľahko prestúliť na diaľku. Na blízku ťažko. Na diaľku to bez problémov prepáraš do oného, vieš? To mi ani nehovoril, že idem zlou líniou. Ja to s tými strojkou možná tak zezadu vás. Aspoň daj nám teď. Púšťaj. No nie. Zára rybičko. No snad to bude vyrovnané. No pochybujem. Uvidíme. Minula byla až moc dost. Ako minula byla vyrovnaná, ale my jsme dobrý hráč. Hej. 5000. 5600. Ale keby nie sú IE7 proti mne, tak to rýchlejšie zabije. Hej, tak to ide bola rýchlejšie. To nemám rád, keď je to proti mne. Také E100-ky alebo no. Aha. Tej E100-ky sme rýchlo zabili. No, alebo keby 113-ky. No, dobre, 113-ka proti mne, poď. Tak ja bych to videl... Vy ste říkali dvojce, že jezdíte přes to mesto, že zhruba? No, Roše. Přes mesto. A nebo víte co, pojedem nejak... Zkusme druhou stranu. Dáme pravidlo normální bitvu s tím, že ty týmy se nesmí moc rozdělit, jo, maximálně na pár čtvrců, aby jsme se nezakempili a... Takže jeďte kudyma chceme, ale buďte prostě zhruba ve stejném sektoru všichni. Neříkám, že úplně stejnou cestou, já, ale... Tak možná by rozdělit. Ne, úplně rozdělit ne, protože to se bojím, že to by se zakempilo a hrali bychom... Gej, začítaj. Jo, takže hoši, my pojedem tady. Vidím. Čo si nebýval, ser na to? Bá! Ne. Aspoň to prvé.
Ne? Dobrá. Jo, a nikdo nekempěte nahoře, jo? To není. Mám jaký, no. Nemá. Ještě než ten mouse se tam doplází, tak to bude ještě zítra. Mouse tam bude dřív, jak tady je strojka, prosím tě. To ještě nebyl, jak to je předělaný. Pretlačte to do druhou stranu, veď my to máme většinu. Však pravou držte a tady k levou, co jsem já a ty dva tanky, tak jdem, jo? Jo, tak ne, už jich to je víc. Krás. Skolovaj sa s tým VK-čkom, čo tak stojíš tam? Bamaus, to pôjde, musíme z boku brať. By som tam nestal, keby som dvakrát na pásy nedostal. Andrew, prikryj stovku. Tak tak, pôjde ja stovka. Ale šupak zlaté. Je srmečko, je to. Označujte, pozor! Pojď mi do tlačka. Taky vláky, ty vole. Tu je stovku, Berti. Nie, tu je stovku ich. Maus. Musíš tam sám. Tu je strelka, ty šupak, zo zadu. Prečo, co hovoríš? Ako to so zlatými, čo ti to ješ? Ty si chcel. No, s goldami. Zabij ho, je strelka, zabij ho. Ty ja som nabijel. Dobre. Jo, ale to je fakt, to môžeme ostrelkať sa so zlatými, tu strelia. Keď mám peniaze, tak nabijem zlaté, si sa skončil. No jasné. No, jasné. Krumplík. Krumplíček môj, krumplíček. Tak na jazdovce vozíš všaký zlaté, ne? Nenosím práve, že 4 zlaté nosím. No to máme ja. Kde jazdovka môže strieľať dobře jenom ze zlatiakama. Čo si. Inak to delo úplne hovno. Teraz som ti dal čo 5000 bez zlatých, tak čo dáš? O, 10 000. 5000. Koniec. Ty vole, to je 57 pěkný, ty. No jo, liží. Násobníky jsou silný, když se nechají na pokoji. Já jsem tam tu Bergam, mou stranu jsem tam střelil ze strany a... Gejzo, to tako ti nešlo. To keď strefí, dostal ty mi to už. Ja som ti niečo napísal. No nezaujíma. No vidíš. Čiže keby mám peniaze, keby aspoň sa vo výcikovke peniaz by sa neplatí za náboje, len za opravy. Tak to by bolo iné. Ešte jedna bitva končí, mám málo peniazy. To už je tréningy kvôli kreditum teda. No tak fakt, ja si chcem ešte zahrať zajtra. Kúpi nejakú jedničku a snaž sa. No jasné. Aj keby chcem, tak vás jednotkou vypľaskám. Ak teraz chemii nenabiješ zlaté, tak ťa zabijem. To si už proti mne zabijem. Zase? Dobre, Goldy, počkaj, idem si dokúpiť. Nie, si so mnou. No, veď práve, že teraz, teraz práve, že nebudeš strieľať. Keď... Dobre, no gold, no gold. Prečo? Jaj, tak ideme goldy. Dobre. Tak dáme poslední bitvu a potom se teda kouknem na ty weak spoty, jo? Tam je dneska za weak spoty jakého tanku? Ekilo. Tak to nemám. To je ten pipík hore.
No veď tam hore som dal tomu to jestrovi, novo na uhlovanej veže. No lebo stojí na mieste, vieš, a ma, snaží, myslí si, že má na uhlovanú vežu a vstrelíš ho do toho. Pojedeme na Duny, jo, levá strana, bez vesnice. Všetci aj? Všichni, no. Takže můj tým tady někde. A náš tým někde tady asi. Že využívá duny a velké živé štíty, jo? Dobře. Když tak jste příští lekci, tam máme společnou výzdu. Jeden z těch prvků je společné výždění na nepřátelé. Tady na těch dunách je to hodně... Efektivní. Je to takové hodně poznat, jo, že tady fakt stačí málo a prostě vyjedete na toho nepřítele, takže dejte si na to bacha a prostě výjíždět ideálně všichni najednou. Určitě no, ne sami, protože v podstatě ti nepřátelé, že jo, za tou dunou čekají a jakmile se tam někdo trošku ukáže, tak dostane čočku a v podstatě chcípne hned. Tak za kolko by si dostal vekačku hečkom, myslíš? Takých 8 tisíc. Vyskúšam. Počkat, vy jste šli kam? Co se berte? Jo, levá, já jsem asi řekl, no levá na minimapě, jo. Na dvojku, jedna, dvě, tam. No, my jsme na 5, 6 CD. Poměr na kep. Kepnou, no. Tak jo, tak kde se chcete utkat, jo? Já bych to spravil tam by ty největší duně, čo je na té D6. Tam je ta největší. Ale tak my už odchádzame stade, už sme rozprchnutí po celé mape. Jdeme im to cap, ne? Fajn, tak jezdete po jednom k nám. Jeďte zpátky, normálne se tady vraťte na tú dunu, môj tým, my se stáhnem, ať tu na ne nečekáme. A vy jeďte normálne niekde, proste si tam přejeďte a setkáme se proste niekde tady na jedničce, dvojce, trojce v té linii. Pojďte zpátky na cap, pojďte. No my jedeme zpátky k naší bázi a pak se otočíme a pojedeme tam zpět, ať je to trošku fair. Jo, my jdem taky na prechádzky. Školík nafty projede. By si říkal spíš souřadnice než doleva doprava. No, přesně. No, protože... to bral podle minimapy, no, a tak... Jedno, tak když řeknu souřadnici H3, tak to vidí všichni, že jo? Ne, dostal, tak prejde. Dobrý, když tak ke mně. Tak my jedeme, jo? Máme ty jaký lásu ještě na důně, ty vole, pomalu. My jsme ještě... Ještě ke kempu, teprv. Počkejte ještě. Aha, tak tu počkáme. My s tými jakýlami jsme ještě dost daleko, my jsme byli u vás na kepe. Lékařko se rozhodl, že výjíždět kopec bude rychlejší. Já to na něho skočím. Nepustíte ho. Si jdem na kopec, aby jsem se rozběl. Už to nevyjede, hle. Jo, když tak hrubče, ty jsi přišel později, zbereme dneska ten základy team playových bitev a to je soustřela krytí. Tak když tak potom na tom bude Steam. Tak se můžeš na ten začátek podívat, tam v podstatě 15 minut. YouTube to bude nahrané a nakladnou stránka. Dobře, tak my jsme asi jak připraveni. Jedem. Jedem. A vy jedete odkud z vaší báze? Ano, jo, je tam, aha. Tak my ještě počkáme chvilku už. To máme blíž. Takže jdeme zase tam nazpět. Ček, ale ja by som ich zobral z hora, ty chujus. Hej, a čo tam chceš proti jeseničkám v Dunách?
rozprávať s nimi. No. Je sedmičky na dny jsou dobrý střílet, no. Ty ho dělal. Je sedmičky, hej, no. Ale je kila nie. No, no. No, sklopíš více kanón, jak to je sedmička. To je možné. Už jedou. Svítím. Ekila, postarejte se o ně a zbytek tady doleva, jo? Že mají tam jenom 3 stovky. Nestojte tam hore, vy tam spodok ukazujete, rychle to prejte toho, čo ste blázni. Jani? Je strik. Čo si sa s koniem zrazil? Pane, si sa zrazil. A ty na nevýhoda tejto skondela. Tento deň spodkom. Hore. Idem hore. Prestaň. Teraz ty nevýhoda, že... Musím viac spodkom. Aká 113 je pancírovaná? Skoro nie. Vix však. Dávaj, Vix... Darvo, strieľaj im tam. Vix pod, hej, dobre. Chudáci. Tam ho niekto cinkol do Vixpotu. Ja som mu to prešiel. Vidím, vidím. Lol. That's keď skill. Sa tak pohneš, oni tak mieria pekne. Mm-hmm. Dorazil. To laguje jak prase. Aha, pozri, chrbtom, chrbtom. To. Tam, hore. Aha, ja som vystrelil pod rohom, ok. Hore, ten čo nie je označený. Že, ale som neutratil aj sedmička zo zadu, chápeš to? Hej, chápem, aj mi sa to už stalo. Dobráme tu 44%. Nie, no, nie, toto, pozri, môžeš nahitovať. Skúsim dať amore. Skús. Aha, 820. Oši, oši. To laguje, oši. Dobrá. Označujte to. Označuje skip, no dobrá. Ja nebudu označovať. Ja, hej. Takže tuto, hej. Prv. Tačuje dole. Teď tu druhou. Tuto zátkom otoč. A už je môžem vyjet normálne, sú jenom 4. My sme všichni. No tak choj, ale ja nechcem prísť o život. Ja mám 250 HP, ja tam nepojdu prý. Ekvajte, Chemik a Gajza. Si ho skoro nezrozí. Ja útočím na jej strojku. To je prostosky tam útočí na nej. 5 životov. Ale my ich môžeme zničiť aj tak? My Gajza je 100% výjíždí první. Bože, ale prečo máme výjíždieť, keď sú mŕtvi? A ešte musím dostať za to ránu. Prvé upozornenie máš ešte raz a ideš z klanu. Som to bol na porade, som to povedal. Keď saš do toho celý čas. Ešte jeden raz a letíš z klanu, keď takto budeš keď sa do všetkého. Ale tak mi len vysvetli. Mňa to nezaujíma. Hej, ja som tu mal poradu v sobotu, kde som to všetko vysvetloval. Si sa zúčastnil, dúfam, že si to aj pochopil, keď nie, máš prvé upozornenie ešte raz a letíš z klanu BBB2 určite. OK. Celý tréning do toho keťaš. A teď ty výkspoty předpokládám? Jo, teďkom budou výkspoty. Doufám, že jste si teda zkusili to targetování, u nás to trošičko vázlo. No, i to krytí, potom jsem si všiml, ale... Základy tam jsou, tak hlavně nezapomeňte to potom prostě na randomu, jo, klidně, prostě když budete jezdit chaty. I zkušení hráči na tom randomu prostě to pochopí, to co vy se snažíte dělat a prostě přizpůsobit se tomu. Mám to z vlastní zkušenosti, takže vůbec se toho nebojte, hlavně jde o to, abyste se s tím zžili. Sjedeme se uprostřed na tom náměstí. Že mě to dneska laguje.
Když tak, co máte stovky, tak se postavte klidně někde bokem, koukejte na tu svoji, já se postavím doprostřed a... Nebudeme ani střílet, vy si střelte do mě, jak chcete. Zatím střílet nebude nikdo, až potom. Dobré, do těch výspotíků, chemik. Jinak minulý týden byly výspoty E7, myslím, že mám ještě potom video někde na fóru. Je to na stránkách přímo v topiku Heavin, takže... Tak to si pozrem, to má zaujímavé. Se podívat, je tam celý výcvik, co probíhal hodinu video, takže... Dneska tam přidám další, hned potom, jak to skončí, takže... A tento Heavy spoty jsou jako posledné. Výspoty jsou takový bonus nakonec, v každém tréninku. To bych jsem potřeboval, nebo je sednička, jako vím, kde, ale moc ne. No, jak říkám, buď minulý trénink, anebo se můžeš podívat, já jsem dělal video už někdy, ale před rokem, jak penetrovat tier 10 tanky a tam je což musím být sednička. Nebo si nainstaluji zone. No. Počkej, nelezte se na mě. Nechte Berga o samotě. Klidně, vy co nemáte SE kilo, tak můžete ke mně, jo, se koukat. Se nějak usaďte. Se napičím. Nechci si vzít druhé kilo, na kterém to budeš demonstrovat? Já to zatím asi budu popisovat a potom když tak, když budu... Nebo chemiku natoč... Já se postavím proti sobě klidně. Jo, dobrý. Kdo? Ještěr. Jo, super. Tak se postav. Když tak vidím, že máme hodně stovek, tak jenom když tak řeknu i nějaké základní typy, jak to hrát, jo, nejenom jak to penetrovat. Takže v podstatě ta estovka je jeden z nejupancerovanějších desítkových tanků, asi jak víte, těch těžkých. Hlavní síla... No, napřed to vezmu z toho pohledu weak spotu. Když se teda podíváme zepředu na ten... Když se podíváme na ten tank zepředu, tak začnu u korby. V podstatě klasicky jako u všech tier desítek vana, tady k desítkovými kanony se dá celkem dobře prostřelit. Vršek té korby to neprostřelíte vůbec. Věž s goldovým nábojem, pokud je takhle zrovně na vás čumí, tak ji prostřelíte prostě někde vedle kanonu. Jako není to, to je v podstatě jenom taková nouzovka, ale dá se. Jo? Prostě když na vás vyjede E-kilo, tak klidně mu to s goldem prostě napalte dopředu do věže a to projde. Horší je, co, a to taky většina estov, nebo snad každá estovka dělá, je, že ty tanky natáčí. Takhle nějak. V podstatě ta přední vana, když je takhle natočená, tak už je hodně špatně prostřelitelná a takhle zepředu tam existuje weak spot celkem slabý a celkem spolehlivý a to je u předního kola. Jo, podvozek... V podstatě každé kolo přidává 20 mm pancíře, takže ideální je tam střílet prostě těsně vedle toho kola, jakoby z boku do té vany. Jo, tam ten pancíř je hodně slabý a v podstatě, když se na vás E-kilo takhle natočí, tak největší šance, jak ho prostřelit, je právě přes to přední kolečko. Ale opakuju, nedoporučuji mířit přímo na něho. Pokud samozřejmě nemáte čas za míření, klidně to vypalte do toho kola, i když tam je šance, že vám to jenom zhodí pás, nebo že to soupeři zhodí pás a neprojde to. Ale právě primárním cílem toho střelby do toho předního kolečka je dát té vaně, dát damage do té vany z boku. Jo, jde tam právě kousíček, tam jde vidět i takhle ze předu. Když se na to E-kilo podíváte z boku, tak vidíte takovou tu sukínku, jo. Ta je hodně taková nevyspytatelná, protože se jedná o představný pancíř. To znamená, že ta střela, jakmile projde tím pancířem, už jsem o tom mluvil minule, myslím, že to je 1,5 délky ráže té střely, ona ještě putuje a potom vybuchne. Jo. To znamená, pokud střílíte z velké dálky, nebo máte kanon, který střílí pomalé střely, to jsou třeba houfnice, tak v podstatě ta střela, ona projde tím představným pancířem, ujde tu 1,5 délky a potom zanikne. Jo, to znamená, že potom to jsou takové ty klasické rány za 0 damage. Mají to IS-7, dělají to IS-3, dělá to Objekt 704. Jo, to jsou potom hodně lidí na to nadává, že to je bug, ale není to žádný bug. To je prostě jenom proto, že neumí někteří hráči střílet. Stejně tak ta střela tím, že projde tím představným pancířem, tak ztratí část svojí penetrace a pokud neprorazí ten druhý pancíř, tak taky v podstatě je to damage za 0. Takže z boku tu estovku určitě nestřílet do té sukínky. To je v podstatě tam, jak je ten vrchní pás zakrytý.
a střílejí buď těsně pod tu sukínku, nebo z boku do té věže. Bohužel ta věž je i z boku, nebo jak pro koho, bohužel je ta věž i z boku hodně dobře ptačí, když ten tank ji prostě trošku natočí. Z boku trošku víc, ale prostě když je natočená, tak ji prostě z boku nepropálíte tu věž ani takhle. Jo, takže si klidně chvíličku počkejte, až prostě ten hráč tu věž natočí nějakým lepším úhlem k vám. A potom ji vypalte. Teda potom palte na tu věž z boku. Ze zadu tam to v podstatě projde všude. Tam není vůbec problém. Když se na vás ta Ekilo pí, tak takový malý výkspo je taková ta nahoře na věži, taková ta, jak bych to poznal, průjezor, traverza, no, tam prostě nahoře, ale to je takové, nevím, já to moc rád nemám. A my jsme fakt například teraz na té půštní řeky, tak len do toho jsme střílali. Jako dá se, no, ale prostě je to takové nahovno. Pokud máte nabitý ten gold a máte vysokou penetraci, tak si počkejte, až se na vás ten tank podívá prostě přímo a napalte mu to prostě, když má ten pancíř jakoby přímo na vás. Jo, s goldem to prochází celkem v pohodě. Tak to je právě pro ty hráče, co s ní hrajou, tak trošičku hrát jak s mausem. Prostě když na někoho chcete střílet a zrovna nemusíte, nebo když na někoho nemusíte střílet, tak tu věž prostě proti němu trošku natočte, protože potom prostě stačí, když to natočíte o malinký úhel a on to prostě nepropálí zepředu. Stejně tak pokaždé s estovkou, když hrajete, tak musíte natáčet tu korbu. Prostě když stojíte takhle čelem, tak ten tank má prostě 50% potenciál. Když se pěkně natočíte, tak prostě má ten tank mnohem více snese. Jo, třeba včera jsem si schoval na CVčku korbu, postavil jsem se tak mírně natočený bokem a vystřelili se do mě dvě E57, teda T57. To znamená 8 nábojů, ani jeden neprošel. Měl jsem 250 životů. Jo, ti museli být pořádně nasraní. To znám. Jinak se dá s estovkou, když ještě hrajete, o tom už jsem mluvil minule, proti třeba tady dejme tomu IS-3, proti IS-4 se dá krásně, teda IS-4, a IS-3 to má taky, prostě se když tak proti mě. Když jste takhle jakoby proti ní a máte ji zepředu, tak vy vidíte ten plát, co je nad kanonem, tak ho máte ze šikma, krásně ho ze stovkou propálíte. Jo, takhle z vrchu já tam vystřelím, to je on, jo, tam kde je teďkom ta díra. V podstatě to mají všechny tanky, to mají jakoby takový weak spot a s tou estovkou se toho dá krásně využít. A u IS-4 to je právě úplně, když si s ním dáte takhle face to face. Ještě u estovky doporučuju, když na vás míří ten hráč, tak koukejte, kam tím kanónem míří, jo. Nebo to není jenom u estovky, jo. Když na vás někdo míří a jste natočení, tak koukejte, kam míří. Jestli míří na ten boční pancíř, tak mu prostě zmenšete úhel toho bočního pancíře. Když vám zaměří na vanu tím dělem, tak mu zvětšte úhel vany. Jo, dá se tím krásně číst prostě, kam ten hráč chce střílet a podle toho mu zvětšovat ten úhel. Tak, já myslím z mojí strany všechno. Když tak teďkom estovky vy si můžete klidně zkoušet natáčet, jak to projde, jak to neprojde, ostatní si můžete zkoušet střílet. Myslím, že asi tak nejvděčnější bude zkoušet střílet přes to přední kolečko, ať vidíte prostě, kdy to projde a kdy ne. Chemik, jíbaj do lidský smrti. Bo mi to aspoň nechaj tu nějak ten pás opravit. Ono G, všetci do mňa. Ešte jeden náboj, vydrž. Nie. Ahoj. Berkár? No. Kde je to video? Mělo by to být bojové týmy, potom fast heal team a tam to vláknu někde. Bojte si to bojové týmy, čo jsem slepý.
Když tak ještě na tým jsem hodil odkaz na to video, jenom prostě jak se penetruje ta IS-7, co jsem dělal někdy už před pár měsíci. Další mrtvá. User in your channel timed out. User joined your channel. Čau kluci. Čau. Čau. Jak se k vám můžu přidat ještě, můžu? Tak konec. Jo. Tak, tak příště. Ok, nedáme někdo, nedáte tým možný. Jo, já bych dal. Jo, jinak jak jsem řekl, příští týden ještě základy týmové bitvy, společné zdění a výspoty to je 110D5. Příští týden zase v pondělí, jo? Zase ano. V pondělí 19.45. Dajte ty jesničky. Pro tak já založím, konec hej, tej bicykovky. Mm-hmm. Jo, konec. Lok, který zakladám čilinko zatím. Pozdívej. Díky za ukazanie. User disconnected from Escaper. Ano. Ještě dostave. Můžete na chvíličku bokem? Jo, já vypnu stream. User left your channel. Počkej, vypnu moje. Ja. Tak kdo jde týmu, nech jde do Rezava Polosa.